hlavičko, chlapci. Se ti dobro pojď. Taky tě zdravím. Taky zdravím kolegu. Takže tady máme Roberta, který se připravuje na nahrávání. Top muzikant. A top člověk. A zdravím kipa. Zatím nejlepší studio, co má, tak jsem u něho. Díky, díky. Ukaž nám nějaký kila, kámo. Já nevím. To je ono. Kdo chce, může se od Roberta učit. Zdravím, jak probíhalo dnešní nahrávání? Nemůže se stěžovat. Spokojený. Poslouchejte, ale pošli. Takže spokojenost. Top! Máme tady ještě jednoho pána. Tak jo? Uvidíme se ještě, Roberte, nebo ne? Jo, Braško, kdykoliv. Tak se mějte, ahoj. Vlastně star mám tu les, mám za tu den a šest.